Jak to děláš, že se nebojíš? Točíš video, jo? Ne? Ne? Tak pojď, já ho uklidím. Když se moc cuká. By mi mohl taky to utýct. Nebo ruku ti utrhne. A nebo mi ruku utrhne, no. Nechceš? Už ho nebudeme chodit? Já tě honím. Dobrý? Tady bydlí pavouček. Tady takhle, tak. Teď se takhle přiklopí. Aha. Tak. No. A nejradši to má tady, jo? Tak. Nejradši to má tady. Tady je vedle těch Tady. zmražených. Vedle těch zmražených jahod. Tam je jako doma. Tam Tak. se musí. A tady vedle zmraženého toho máme ještě jednoho. Ten tady taky bydlí jako doma. Taky se mu tam asi moc líbí. No asi jo, no. Prej spokojeně ty tvoji pavouci. Jo.